Čaute lidi. Já nechápu, jak někdo nenávidí Goga. Nebo nevím, Exploideta. Já prostě ty lidi nechápu. Vy si to myslíte? Jestli jo, tak dajte dislike. A jestli si to nemyslíte, tak dejte like. Napište do komentáře, jak se vám moje videa líbí, protože já natáčám poprvé na YouTube a no, takže já neumím ani natáčet. A byl bych rád, kdyby mě to někdo mě napsal do komentů, jaký má Skype a kdyby mě to naučil třeba. To by jsem byl moc rád. Takže jo, a můj Skype je minecrafák147. Čaute, čus.